Jednotné zemědělské družstvo Olešník vstoupilo do historie českého fotbalu docela významně. Bylo dlouholetým sponzorem místní tělovýchovné jednoty, ve které hlavní slovo měl fotbal. Staralo se dobře, kromě jiného postavilo na hřišti, dnes už jen tréninkovém, umělé osvětlení. I pod ním vyrostl fotbalista David Lafata. To byla zásluha mojí mamky, že já jsem hrál tady v Olešníku a přiznám se, že jsem ani nevěděl, že nějaký Dynamo existuje, a mamka to našla někde v novinách, že tam dělají nábor dětí, tak mě tam vzala a tak jsem se toho účastnil, pak jsem na to nějak zapomněl, nebo zapomněli, a pak přišel dopis, že mě vzali, že se tam mám hlásit do třetí třídy na základní školu Grimwaldová, kde byla sportovní škola. Tak mě se tam moc nechtělo, protože jsem měl všechny kamarády tady, ale mamka se musela poslouchat, tak jsem šel a byl jsem Dynamo. No. Talent nezapřeš, se říká, a David Lafata to potvrzuje. V 11 letech přestoupil do SK České Budějovice. Já jsem tam vlastně prošel všema mládežnickýma kategoriema, až od té přípravky po dorost, až pomůže. Je fakt, že v té mládeži jsem nějaký goly dával, a že se mi docela dařilo, až potom se to trošku zaseklo, ten přechod z toho dorostu do chlapů, kdy mi to trošku díl trvalo, než jsem se prosadil. Ale nakonec se to povedlo a pak vlastně odešel pan Tobiáš a byly tam takový trenérský převraty a prostě jsem se nedohodl s Budějovicema na prodloužení smlouvy a jako volný hráč jsem odešel do Řecka. V 18 hrál v Budějovicích ligu. V sezóně 2002-2003 se stal s 8 góly nejlepším střelcem Dynama, aby to za rok zopakoval s bilancí 14 branek. Pověst kanonýra se brzy rozkřikla a otevřela Lafatovi cestu do světa. Nebyl to žádný lukrativní přestup. Budějovický kanonýr přesto tohle angažmá v prvoligovém klubu Škoda Xanty nepovažuje za zbytečné. Já to bral jako, že jsem tam na vojně, protože hodně jsem se na to těšil, nebo čekal jsem, jaký to bude, a ten pád na tu zem byl tvrdý. Moc jsem tam to nenahrál. Jako fotbalově si myslím, že mě to moc neponsunulo, ale taky jsem byl za půl roku zpátky. Ale myslím si, že lidsky mi to dalo hodně, no, že jsem jakoby prozřel a viděl jsem, jak to chodí trošku venku, že tam se nikdo s nikým nemaže. A možná, že pak jsem si začal vážit takových těch obyčejných věcí, které už třeba už tady v Čechách jsem si myslel, že to dělat třeba nemusím, nebo prostě mi to otevřelo oči a jsem za tuhle zkušenost strašně rád a myslím si, že mě hodně posunulo. Z řeckého teploučka a života volným krokem přestup do studeného a většinou zasněženého Jablonce byl velmi zajímavou změnou. Protože se mi ozval nejdřív pan Pelta, že by měl Jablonec zájem, a ozval se mi i pan Rada, který tam v tu dobu byl trenérem. A mně se hrozně líbilo, že ono většinou pak v tom fotbale to je tak, nebo možná ve všem, že jak se říká, když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají, takže vám vždycky namažou ten med kolem pusy, a pan Rada takovej nebyl, řekl prostě, že má o mě zájem, ale to, jestli budu hrát nebo nebudu, že záleží na mě, že šanci dostanu, a bude záležet na mě, jestli ji využiju, a to se mi líbilo, že to bylo na rovinu, a nakonec se to ukázalo asi jako nejlepší krok mojí kariéře. Přišel do Jablonce jako neznámý a myslím si, že jsme si sedli jak povahově, charakterově. Myslím si, že tu kariéru, kterou měl, že ho neprovázeli žádný aféry. Je to hráč, který ještě patří do té starší generace. Já bych ho přirovnal k mému Honzovi Suchopárkovi, protože to jsou podobné typy, který prostě milovali fotbal a věnovali se mu na 100%. Měli to i v rodinách dobře poskládaný. A dobře se mi s ním pracoval, jo, protože to byl hráč, který plnil všechno tak, jak měl, byl to pravý profesionál, a já si myslím, že tam, kam to dostáhl, je jenom jeho zásluha. A zase kufry a jiná štace. Z malého města velkoměsto. Vídeň. Austria Vídeň. Tam musím říct, že to bylo jedno z nejkrásnějších angažmá, že Vídeň krásné město. Kousek domů, měl jsem to blíž jak z Jablonce, když jsem vlastně hrál v zahraničí, jak jsem to měl do Budějovic, do jižních Čech, blíž jak z Jablonce, a myslím, že to bylo, sice jsem tam byl, já nevím, roka tři čtvrtě, ale určitě jedno z těch povedenějších angažmá.
po Vídni zpět do Jablonce, s tím rozdílem, že se nevrací začátečník, ale už renomovaný fotbalista, střelec gólů. V první sezóně po návratu jich dal 10, ve druhé 19. První titul nejlepšího střelce české nejvyšší ligové soutěže. Současně se stal členem klubu ligových kanonýrů. O rok později 25 branek a obhajoba titulu krále střelců. No, je to pro mě obrovská podsta, no, že když už potom se to blížilo, dřív jsem ani nevěděl, že nějaký takovýhle klub je, ale když ty goly přibývaly a většinou novináři to pak začali jakoby omílat, tak když jsem se podíval, kdo v tom klubu kanonýrů všechno je, tak myslím, že si to hodně vážím, že jsem se dostal mezi takovýhle fotbalisty, který prostě něco v českým nebo v československém fotbale dokázali. Tak teď je to gólový. Chybu udělal Vácha. Tak teď je to gólový, stej gól. Ano. Není ne. To stovka, až na podruhé, David Lopata. Stej gól. Vstoupil do klubu kanonýrů. To si myslím, že člověk musí mít dané a samozřejmě je to i o tréninku. A já jsem Davida poznal už v tom zkušenějším, vyzrálejším hráčském věku, ale i přesto on dokázal na tréninku pracovat nejen po tu dobu, když jsme pracovali s týmem, ale přidával si i dodatkové věci do zakončení, ať už centry nebo zakončení ve vápně. A to si myslím, že právě nebyla náhoda, proč právě tuhle tu svoji práci pak zúročoval i v zápasech a dával důležité nebo klíčové góly. Na první pohled plachý člověk bez ambicí šéfovat získával stále větší prostor na hřišti, ale i v kabině. On tak může působit, on není ten, který bude křičet v kabině, ale pokud to situace vyžaduje, tak svým chováním na hřišti, ale i třeba nějakým gestem v kabině, jednoduchým, dokáže to mužstvo, ty ostatní spoluhráče kolem sebe nastartovat a nabudit. Fotbalista s kvalifikací mimořádný střelec se konečně dočkal angažmá ve velkém klubu Sparta Praha. Já už jsem tam šel vlastně do Sparty ve 32 letech a pro mě už to byl spíš takový mimodlený přestup, protože já už jsem to říkal mnohokrát a za to nestydím, že pro mě byla Sparta, nebo je a byla a bude vždycky číslo jedna, byl to takový můj sen se tam do ní dostat. A měl jsem za tu kariéru možná třikrát nabídku, abych tam mohl jít a nikdy to nedopadlo. Takže už jsem tomu moc nevěřil ve 32 letech, že by ještě mě Sparta mohla chtít a nakonec se to povedlo a zažil jsem tam vlastně nejkrásnější roky mojí kariéry. Hušbauer, namířil se to přímo k brance, pořád Hušbauer, Lafata, 6-0. Jeden hat-trick v prvním poločase, druhý hat-trick ve druhém poločase, to je David Lafata. Já jsem Davida zažil jako útočníka, jako kanonýra a stavěli jsme ho na pozici devítky, ale není to tak, že on hrál jenom, když měl míč, nebo čekal na to, co mu spoluhráči vypracují. David byl a je hodně pracovitým fotbalistou i po ztrátě míče, takže spoustu práce udělal, i když jsme třeba vysunuli náš pressing vysoko, neměli jsme balon a chtěli jsme zatlačit soupeře už při jeho rozehrávce, tak tam ta jeho pracovitost byla hodně velká. Pro úspěch týmu. Ve Spartě prožil David Lafata léta skutečně velkých úspěchů. Třikrát se v jejím dresu stal nejlepším střelcem první české fotbalové ligy. V roce 2014 vyhrál ankety Fotbalista roku a Zlatý míč České republiky. Plejáda úspěchů má jeden vrchol. Pro mě jednoznačně titul ze Spartou. A ty oslavy a celá ta sezona mistrovská, kdy vlastně jsme nevyhráli jenom titul, ale vyhráli jsme i poháry, super pohár, takže možná, kdyby to bylo každý rok něco, že by to bylo lepší, ale takhle to bylo všechno jednou. Ale zaplať pánu za to. Za svoji kariéru se potkal s mnoha trenéry. Dokáže srovnávat a hodnotit. Trenérů jsem zažil dost, ale nejradši asi vzpomínám na pana Radu, který mě vlastně poprvé přivedl do Jablonce a jednal se mnou na rovinu a sám ten fotbal hrál na vysoké úrovni, vlastně byl venku, že za nároďák měl starty za Duklu a ukázal vlastně mi, jak vlastně se v tom fotbale, v tom velkém má trénovat a jaký přístup k tomu a musím říct, že z jeho rád, nebo byť mě trénoval jenom rok v tom Jablonci, tak jsem těžil vlastně potom celou kariéru.
Myslím si, že jsem mu podal první pomoc ruku s trenérem Bricknerem, když jsme ho povolali do nároďáku proti, myslím, že Velsu v Teplicích a on se tam uvedl dvěma gólama a pak nastartoval tu kariéru, i když jsem ho předtím trénoval v Jablonci, ale tady asi udělal ty výraznější kroky. Ve své době byl David Lafata skutečnou fotbalovou veličinou. Přesto se příliš neprosadil v reprezentaci. 49 startů a pouhých 9 gólů je na takového borce neuvěřitelně chudá bilance. Já jsem tam vlastně nakouk na podzim 2006, kdy vlastně jsem byl dodatečně nominovaný a v té době byl nároďák hodně nabitý. Tam byl Honza Koller, Milan Baroš, Ráďa Lokvenc. Byly tam nějaké zranění a byl k dispozici Honza Koller, tak mě pan Brickner donominoval. A povedlo se mi dát vlastně hned 2 góly s tím Velsem. No tak jsem pak jezdil, byl jsem zvaný na srazy, ale tak tam bylo těžké se dostat do sestavy, protože prostě tam byla obrovská kvalita v tom mužstvu. Pak jsem z toho nějaký čas vypadl, když jsem přestal v Austrii hrát a když jsem se vrátil do Čech, když jsem do toho naskočil. A pak jsem se tam vlastně dostal za pana Bílka, kdy jsem tam jezdil pravidelně, ale moc jsem to taky nenahrál. A vlastně až na sklonku té kariéry jsem začal vyhrát za pana Vrby v tom nároďáku. No. Když jsme postoupili vlastně na Euro do Francie, tak tu kvalifikaci, to jsem asi jakoby odehrál, dá se říct, nechci říct všechno, ale většinu částí kvalifikace jsem odehrál a byl takový můj větší zápis v tom nároďáku. No. David Lafata prožil úžasnou fotbalovou kariéru. Když ji skončil, vrátil se domů, do Olešníku. JZD vzalo za své, jinak se vrací tam, kde je mu fajn. Také staré hřiště už má svoji budoucnost za sebou. Vrací se do šatny plné kamarádů a kamarádství. On, který projel s fotbalem celý svět, je tady spokojený a rád. Hraje krajský Přebor, dává gol za gólem a nad každým se raduje jako nad těmi na Letné. Taťka tady hrál za Olešník a já, když jsem byl malej, tak každou volnou chvilku jsem vlastně trávil s taťkou na hřišti, když měli trénink, nebo s klukama tady všude ve okolí, takže já jsem rád, že jsem se sem mohl takhle vrátit a že jsem si tady mohl ještě na tom hřišti zahrát. Vidět to, ty kluci, s kterýma už jsem hrál, tak nikdo z nich nehraje, ale pohybuju se tady okolo fotbalu a byla to pro mě taková srdeční záležitost a jsem rád, že ještě mi drží zdraví a že jsem si tady mohl jakoby na závěr té kariéry ještě kopnout. Olešník konečná. V klidu mezi svými už jen dopisuje příběh své kariéry. To, co jsem v kariéře dosáhl, nebo co se mi povedlo, tak o tom jsem ani nikdy jakoby nesnil. Pro mě byl největší sen si zahrát ligu a dostat se do Sparty, ale že bych se dostal třeba do nároďáku nebo někam ven. Nebo že bych se stal fotbalistou roku, to mi ani ve snu nenapadlo. Já za sebe jsem ze svojí kariéru spokojený a nemůžu si na ní stěžovat a jsem rád. Mám spoustu zážitků a mám na co vzpomínat a jestli byla úspěšná nebo ne, to jako musí srovnat lidi, ale já za sebe jsem spokojený.